Hlavně nenápadně, nenápadně potichonku zapnout stream, aby si nikdo nevšiml a jen tak si dát duelek. Tentokrát tady mám polského hráče, streamera Ponušek a s ním jsem chtěl si zahrát, protože jsem si všiml, že tento hráč byl dřív hodně aktivní na fórech a zdálo se, že to je spíš takový jako panda toho Heroes, takový příležitostný hráč. A nezdálo se, že by to byla nějaká velká hrozba. Ale pak se docela vypracoval, asi jak se tomu hodně věnoval a hodně to prostě hrál. Tak se vypracoval, máme teďka stejný rating a dokonce v turnaji Saita Chain tak vyřadil Stygiana. A to je ten důvod, proč jsem si s ním chtěl zahrát. Já jsem viděl ty hry a myslím si teda, že byly takové trošku netradiční. Věřím tomu, že kdyby to nebyla BO3, tak by ne... on v té BO3 vyhrál 2-1. Tak kdyby to bylo, jako kdyby spolu hráli teoreticky prostě 5 her, 10 her, takže by ty série Stygian nakonec vyhrál, jo? Ale i tak mě to jako zaujalo a je to prostě ten hráč, hlavně on streamuje hodně, takže mi přijde, že je takový jako vstřícný, ochotný a vstřícný, ochotný a takový jako, že poslední dobou je opravdu velká nouze o duel hráče, protože od té doby, co vyšla ta jiná mapa, jak se to jmenuje, Jebus Outcast, ne, to byla stará, ale to je ten MT Outcast Turbo, což vlastně není od tvůrce duelu, ale je to od nějakého jiného rusáka, tak hodně hráčů na ní přešlo, plus ten duel taky jsou hráči, kteří hrají starou verzi, nemají rádi tu novou, takže de facto ta komunita se najednou roztříštila mezi tři různé mapy. A já jsem se dřív bránil té staré verzi, že jako nebudu hrát tu starou, ale teďka už klidně budu hrát i tu starou, protože těch hráčů je málo. No ale každopádně tenhle hráč je takový ochotný, takže hrajeme normálně klasický nový duel. Máme Dungeon Factory. Dungeon, ty myslím, že je nejlepší frakce teďka, protože neobdržel prakticky žádný nerf, na rozdíl od ostatních frakcí. A Factory, na to pozor, Faktorka má splitované ty exteráky. Protože jenom za jednu barvu má koatly. Ale já bych chtěl zjistit ten dungeon, si myslím. A nebo bych mohl zkusit... Uvidíme, nakolik půjde. Mohl bych zkusit hrát. Ale on už váhá. Jo, už mi nechal dungeon. Takže mi nechal. A já se vlastně podívám, co on chce za barvu. Protože... on by chtěl červenou. Ne, on by chtěl modrou. On by chtěl modrou. A já mu dám plus. A tím pádem on by si měl, jako on si i tak může vzít modrou, to je pravda. Ale tohle bude zajímavé, protože v té faktorce je asi největší rozdíl u těch barev. Myslím si, že ty ostatní frakce, co mají splitované exteráky, tak je to takové, třeba za Necro si rád zahraju Liče i Black Knighty. A za co? Za Castle si taky zahraju rád Mnichy. Ale je pravda, že lidi to moc nemají rádi. No ale za tu faktorku, takže on jde do toho. On si teda vydražil barvu, tím pádem skutečně jde... 2600. Tím pádem skutečně půjde po těch Gunslingerech, nebo po... Bere si Frederika, což je kouzelník, který má haste. A má automatony. To je tam taky hrdina, kterého přidali, jakože... Který dřív byl zakázaný právě protože má haste a protože má docela zajímavou startovní armádu. Ti automatony jsou slabí, ale když jich máte 3 až 5 ve třech oddílech, takže teoreticky... dejme tomu 9 až 15 automatonů, tak to je dobrá armáda na začátek. Můžete je vlastně opravovat těmi mechaniky, takže to je vlastně jako luxusní armáda na začátek. Haste je taky dobrý, protože ho nemůžete jinak mít, ale jediná nevýhoda je, že to je kouzelník, že má wisdom inteligenci, což úplně jako nechcete tyhle ty dva skilly. Na začátek.
Ale i tak je to zajímavý hrdina a on teda, jestli hraje ty automatony, možná nebude hrát Gunslingery, možná bude hrát rovnou Juggernauty, což by bylo jako hodně, hodně zajímavé. Ale uvidíme. Já teda bych mohl vzít. Teďka záleží, jestli na, asi stejně pojedu nahoru nejdřív. To je celá nepříjemně rozmístěné, musím říct. Nechci oči, takhle. No, dřevo. Kamení. Já dám restart. Ten bunkr jako pozičně není úplně nejhorší. Je takový průměrný, když ta znalost mě tady trošku štve. Ale u Zlatého dolu byly Evil Eyes, takže jakoby proč nevyužít ten restart. Tak, tady to by mohlo být zajímavé. Zlatého dolu teda nic, Strogla už nechci, ale mohlo by to být zajímavé, protože doplním manu. Jo, pencil, ale ne ze začátku. Nebo jo. Protože já nemusím mít logistiku, pozor na to. Takže možná jo. Tak, a tím pádem teďka. Když dám fly, tak ale nedokážu to přiletět, protože mám na 3 políčka, 1, 2, 3. Já potřebuji 4, takže mi to vlastně nepomohlo, já bych potřeboval dimensku. A tak to je blbý, takže co uděláme? Tak stejně půjdu nahoru a přiletím to radši flyem teda na ten zlatý. A on dal restart stejně, dobře. Tak, dříve ve starších verzích bych určitě nebral offense ze Skullera, protože vím, že by potřebuji levelovat magii a ještě k tomu logistiku scouting, ale tady logistika není, takže proč to nevyužít. Tak, tady jsou dvě knowledge, ale tak blbě umístěné, že to není dobrý. No. A já vezmu oko po cestě každopádně. Eventuálně je i varianta jet Panticory, ale zase... mít je Fortress, tak to ne, to by bylo lepší jet. Radši co nejdřív vraž a buď teda pokračovat v útoku samozřejmě, nebo buildit mid. Tak, co důl na kamení, vzít ho. Si jo. Stejně neujedu víc jak dvě políčka, takže to už je jedno, jestli je uvedu rovně nebo ze šikma a tím pádem jsem u těch kamenů takhle. Dobře, že to musím takhle hloupě ukončit. Jakoby ukončit, musím ty jo, tady, ale já tady jsou, tady je svitek a tam prostě musím jet. Tak to je... To je nakonec vlastně hodně špatný bunkr. Kdyby se tady dalo projet. A nebo... Kdybych vlastně měl 20 many, abych mohl přeletět flyem nebo to, jenže studánka byla tady nahoře, to bych musel předtím... No, tím pádem musím jít nejdřív sem. Ty krása, to je fakt hodně špatný. Jako můžu se stavit domů, ale co mi to dá? Mage guildu, ne? No dobře, tak důl na dřevo vynecháme. Jakože opustím bunkr čtvrtý den a budu mít dost pohybu, ale nebudu mít důl na dřevo. Kdybych vzal ještě důl na dřevo, tak je to ale 500 pohybu a 500 zpátky, to je 1000 pohybu za důl. To ne. Tak. Tady jsou nějaké pandory, nejsou špatné. Co ty Wolfridery? To by možná i šlo, ale ty Wolfridery, kdybych zabil, tak bych pak mohl být schopen zabít trežerku. Teda, je to trežerka, jasný. Jako, nejde dost, no. Tak. No. To bude bolet. Chtěl morálku. Takhle.
Zatím dobrý. Ne, já jsem myslel, že pojede ta... No, to není. Je tady, tady jsou troglouši a tohle je... Tohle je ale dost, to je po 20. Tak, jako ono to jde porazit, ale... Ale, no, to musím zkusit, protože to zabere spoustu času. Jo, tenhle lak, ten jsem potřeboval. Tak... To zabere spoustu času. A tohle je výborná morálka. Takže zatím dobrý. Žádná morálka teďka. No, fakt žádná nepadla. Proč umím? Potřeba udělat rychleji, ale nejde to. To musím dělat už quick combatem, ale jo. 23 troglovšů, v pohodě. No. Nebudem komentovat ten timer. Prostě se dohodneme, že to nebudem komentovat. Tak, dojedu do hradu. A spíš ne, co? Jenže zase tu tražírku jsem nemohl vynechat. To byla blbost, abych jako do ní nešel, že jo? Když už jsem tam byl, abych ji jako neakceptoval, když jsem věděl, že je možné ji porazit. Jenom to prostě bude trvat dlouho. No. Tak. Já tam dojedu, no to je nádhera. To je nádhera, ale nemám kouzla. Dobrý. Vy mě tam jeďte, to je mi jedno. Krása. Jeden troglouš už je advanced. Zde mě. Koupíme spellbook. A je to. Takže pátý den v hradě, tak to je nakonec hodně dobrý, jenom jsem teda vynechal Teldun na dřevo. Ale dokonce jsem po cestě teda získal dost zkušeností, sebral jsem nějaké troglouše, mám expertní scouting a zemi. Teoreticky bych mohl zkusit highrollnout vzduch, protože nemůžu dostat vodu, takže už je to jenom pade na pade a logistiku nepotřebuju, nebo nemůžu mít. Když já potřebuju nepříjemný v té cestě. Sývičové ne, nějaké dřevo by to chtělo. Ale chtělo by to i knowledge, to znamená třeba je tady pro knowledge. Phoenix Warriory, a upgrade harpy je tady. No, ne, Phoenix Warrior není dobrý nápad. Kdybych nejdřív zebral třeba ty vajtky. A zase ono by to pohybové bylo krásně. Plus dva, tohle, a pak jsem na dřevo. Jenže to nemůžu takhle brzo. Takže to si nechám až na později a spíš pojedu teda na druhou stranu. Spíš pojedu na druhou stranu.
60, ale jako kdybych používal kouzla 40, jenže to zase já nemůžu tolik kouzel použít. Tak musím jít prostě na druhou stranu pro konflux. Vezmu si určitě dřevo. Tak, nějaké extráky sbírat, teda nezbírat. Řekli jsme, že pojedeme rush, takže uvidíme. Tady je taky důl na dřevo, no tak to je dobrý. Je třeba mít na paměti, že těch důlů na dřevo je tady míň. Tak, vezmeme firewall, to ne. Možná by bylo ideální teďka přespat ve Zlatém dole, protože sice o jedno políčko přijdu a hodím dimensku až další kolo, ale stejně bych měl na jednu dimensku, takže kdybych ji hodil teďka, tak bych ji nehodil další kolo. To je v pohodě. A bude to stačit, že jo, 25 many, jakmile máte jednu magii, tak stačí 4 knowledge. Když nemáte ani jednu magii, tak nestačí 4, na to pozor. Ale hlavní je, že troglouši jsou hodně pomalí a já tady přespím jenom s tou nejrychlejší jednotkou. To znamená, mám tady ten důl, to je paráda. No, po cestě jsem toho moc nevzal, nějaké dřevo, zlato, defense, to se moc nepočítá. Co bych mohl udělat? Krumejti, to ne. Můžu vzít tady knowledge jeden, to není úplně to nejlepší. Lepší by bylo hodit dimensku nahoru. Jet do hradu a pak to portnout zpátky, jenže když v momentě, kdy to portnu zpátky, tak už stejně toho nemůžu moc udělat. Tady můžu postavit double manu. A v jednom z těch hradů bych měl taky postavit Mage Guildu. Nebo můžu, když mám tolik surovin a když chci je tráž, možná bych měl postavit hned... Pozor, já nemám 0 síry. Možná bych měl postavit hnedka koupit vzduch, to by mě zrychlilo. A ještě jsem si říkal, že bych postavil triple oči. To stojí jedno od každé suroviny, ale na to bych potřeboval síru. To je problém. Síru a tady se nedostanu k tomu dolu, to bych musel hodit. To bych musel dát fly, jakože bych šel sem, dal fly, ale to nedojedu do hradu. No a když nebudu mít síru, tak... Tak co? Bych mohl postavit market a vyměnit. Ha. Bych vzal tohle. Bych vzal tady čistě jenom pro změnu surovin. Teďka hodím dimensku tady nahoru. No dobře, tohle není úplně nejlepší pozice. Ale jo, v pohodě. Jo. Takže můžu ještě dát tohle. Dobrá, teď tady teda přespíme. Tady postavíme market a vyměníme. Jedna síra, to je hodně drahý. Tak a když postavíme druhý market, tak to je o 3 levnější. Dobře, tady postavíme oči. No, budíš. A teďka, tím, že můžu utrácet, tak si koupím rovnou vzduch a nebudu to riskovat. Tady je síra a plus dvojka. Tady by byl nejlepší vzít na cestě zpátky. Ale já se můžu rovnou odportovat jako domů. Já nepotřebuju. Že co, vzít mágy a medúzy? Medúzy 20. No, ale... Tady ne, tady nepostavím nic. Já nemám teďka ani dřevo. 20 medúz, to je hodně. Kdybych vzal mágy, pak ty vajtky. Jenže co, když tam budou vrajti, tak mě to fuj. A tady jsou rukavice. A co tady je? Zkusíme to udělat takhle, teda spíš tady. Nakoupit. Takhle. Když dám 20-32, tak se budu moct ještě vrátit.
potřebuju ten knowledge. 3 je v pohodě. Teďka potřebuju. No. Nemoc Nixu, to neporazím. Tam do hradu nedojedu. To nevychází. A tam, když to je taky blbý, co když tam budou vrajti, tak mě vysájou manu. Jajks, tak já to risknu. 11 jich je, uf. Čiže jich jenom 11, protože kdybych byl fakt 19. Protože já můžu použít jenom... No, obě rozdělené. Co já mám? Já můžu použít shield na 2 kola, takže další kolo použít shield, jinak nic. Jinak nic a tady. Chci od nich odjet. Tak. Takže tak, tak, tak. Teďka další kolo shield. Krásně. Kolik máte? 3. No, dobrý, tak to šlo. Tím pádem Evil Eyes, krásně. A tady zabijeme tu. A to už samozřejmě zvládnu rychle. Tak a teďka, když by se mi podařilo, vzít ty rukavice. Já to nebudu schválně portovat teďka domů. Vezmu radši rukavice. Tady si nachystám mana vortex. Tak, 1000 zkušeností, ano. Další 1000. Dřeva. Ty rukavice budou zásadní. Tak. Teďka můžu portnout. Nech portnul sem. Tak můžu ještě vyzvednout armádu z tohoto hradu a tady potřebuji upgradenout na Evil Eyes, abych spojil ty oddíly. Což uděláme další kolo. No, jako vím, že další teď to kolo jsem nehodil Dimensku, takže to bylo nic moc. Tohle kolo bylo hodně nic moc vlastně, ale zase, když je to plus 200 každý den, tak je lepší to mít dřív. Protože do konce týdne je to za 3, 4, 5, 6, 7, je to 1000 pohybu. A mám krásně ty magie, to je dobře, že jsem koupil ten vzduch, si myslím. Dřevo jsem i nahnal. Teďka potřebuji jednu síru na upgrade. Když já nemám moc zlata. Já když vykoupím tady ty harpie, tak už mi moc zlata nezbyde. A možná bych mohl spíš dát sem a vzít tyhle tři pandory, udělat tak, tak, tak. To by bylo asi lepší. A upgrade to až později, tím pádem by bylo lepší, kdybych ale mohl aspoň tady postavit ty oči. Tak, jinak zdravím chat. To už jsem teďka zaregistroval i včera nebo předevčírem, že jsou tady nějací dva lidi, asi nějací spameři, kteří mají jenom best views on a 3 hvězdičky, to bude asi nějaký cenzurovaný podcast nebo něco. Tak, zkusíme teda postavit. Mám na to tržnice všude. Zkusíme postavit oči. Jo. A vlastně nemá smysl. Když nějaké troglouše nakoupím, to je 27, je docela dost. A tak. Sem. Mám 2 dimensky, takže uděláme 700, 800 pohybu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, takže výhodnější je hodit dimensku rovnou teď. 6, to se dá, ale myslím si, že
to může dopadnout líp, vidíte, protože oni skutečně střílí do toho oddílu. Tak, takže to dopadlo dobře. Proglouši jenom, tak to mě mrzí. To jsem teda čekal něco lepšího. Kolik je to, zbyde 1000? No, to asi není úplně moc, že bych po cestě něco bral. Možná bych si měl nechat manu radši, protože když tam budou vrajti, tak by se mi tomu mohlo hodně nelíbit. Jedna. Zase troglouši. 700. Tyjo, tak to jsem nečekal, že tyhle pandory. Jako je pravda, že tady byla šrajna u toho a tam byla stockpile, ale to jsem teda fakt nečekal. Jsem zklamaný. To jsem zklamaný, musím říct. No a jsou tu vrajti. Ale naštěstí já mám dost many rezervu. Takhle je zabít. Tohle jsou harpie, konečně. Takže teď to portnu sem. No, tak oproti tomu, když mi skoro došel timer v té tražírce, tak jsem nahnal asi 13 vteřin. No, teďka potřebuju další pandory. Takže tohle můžeme upgradenout. Chtělo by to upgradenout ty, ale jak to udělat? Ne, stejně nemám zlato, to nebudu vůbec řešit. Stejně nemám zlato. Takže tam půjdu rovnou. To samý střelci, to rozhodně není to, co bych chtěl. Dáme si stone skin. Jo, vidíte, do těch trogloušů vy jste nejlepší. To je fakt nejlepší. Mám dostal morálku, ty kráso, to je svině. Možná to nemůžu udělat. No, dobře. Co je tady dál? Medúzy jsou výborné. Teďka můžu klidně se přesunout směrem k tražírce, ale spíš potřebuji jenom nazbírat nějaké pandory a že tady to je hodně pohybu do prázdna. Možná, ale jo, tak já ji vemu. Nejslabší. Tak to jsem tam neměl, to se nevyplatilo, ale tak to jsem nemohl vědět. No, teďka můžu tak maximálně sem. Jsem chtěl, že tady bude hodně trpaslíků, protože tam je i exterák na minotaury, ale zase tak hodně jich teda není. A víc už toho nezvládnem. Pět patnáct, zkusíme takhle. Armorer je dobrý. A jdeme teda zpátky sem, kde upgradeneme ty oči. A tady chci ještě mage guildu. Tady chci tohle. A já nemám totiž bless, ten je dost zásadní pro harpie. Tady nebyl teda, co tady, neobjevil se? Neobjevil. Takže mám 4 mage guildy a není bless, ale to nevadí. Buď můžu ho zkusit koupit. A nebo ještě mám tady 5. hrad. Tak, pandory jsem víceméně pobral. Stejně bych měl jít pro ten hrad. Protože to je hrad Fortress, to je hrad Midu, takže tam stejně musím bez debat jet, to je zásadní. To upgradenout troglouše. 91, na to prdím, to stojí moc. No, to je blbý, ale už se nedokážu. Já si spotřebuju double manu jednu. Tady si můžu
No, nebudu ještě nic kupovat, to uvidíme. To nechci. Artefakt se bude hodit do budoucna. No. Tady teda žádná Pandora, jo. Tady je nějaká, já můžu pokračovat. Má smysl pro mě, asi má. Oheň potřebuju. No, takže tady koupíme do zásoby mana vortex. Tady nic. Tady můžu pak zkusit, já postavím nejdřív market. Mohl bych tam zkusit, ve Fortressu je vysoká šance na bles. To by asi bylo nejlepší, no. Já jako teďka bych měl jít na break, že jo, 1, 2, 6. Ale, nevím, no, bez blesu. Buď můžu jít rovnou Pandora a zkusit tady break, ale s touhle armádou a bez blesu to není úplně nejlepší na break. To by musel být fakt nějaký, to je blbý, no. Ještě tady je. A nebo jet až 1-2-7, no, což... Tak trošku popírá smysl té strategie. Jenže já stejně nemám moc zlata na nějaké srandy s bránou. To je vlastně pravda, že já nemám vůbec... Bounty Hunters, ale exterák, to nebude moc dobrá Pandora. Ale zase je to 5 až 9 upgradenutých level 6, to přece nemůžou být jenom troglodyti, to musí být aspoň. Nebo můžou to být jenom, ne, to je blbost, aby to bylo. Ne, když tady to bylo 20 medus a taky to byly troglodyti jenom. No, tady ještě Pandora a to je taky u exteráku. To je zajímavé. No já asi to zkusím, já zkusím jet teda tady. Pak hodit dimensku, uvidíme co tam najdu a buď tam bude nějaký easy break, který zkusím zabít, anebo ne, ale tohle fakt nevím, jako těch... To je málo, no, to je slabý. Asi to budu muset odložit ten break na 1.27, to prostě nepůjde. Prostě nepůjde. Kolik je to teraz? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, jako docela dost políček, ale je to pořád o 3 míň. No, chtěli utéct. To jsou fakt jenom troglodyti. A jsou tu Ghost Dragoni, no tak to je... Můžu samozřejmě koupit draka z brán, ale... To bych si rozesral ty, no to je blbost, to je fakt hovadina. A můžu teďka do nějakého exteráku? Tady, když to je tolik políček, že ne? Ale tady je sice titáni a Ghost Dragoni. Ještě mám jednu divensku, ale tohle je fakt hloupé. Takže nic, no. Takže tady stejně není vhodný break. Titáni a Ghost Dragoni to jsou jedni z fakt nejtěžších breaků, co můžou být. Tady je dobré, no, morálka není dobrá. To je dobré, ale když dám shield, tak to bude lepší. No, co tady? Tady můžu koupit oči. A harpě. Jo, ještě jsem chtěl zkusit ten bles. Což znamená, že bohužel tu síru musím vyměnit za dřevo. Je tam bles, takže jdeme se naučit bles, to je priorita. A... Portál, nic, no. No, tak tady se to stejně nedalo. To byla škoda. A to byly fakt jenom troglodyti. Tak to je po naučení, no. Prostě i 5 až 9 jednotek upgradenutých jednotek 6. levelu s exterákem je pořád strašně nízká value, no. A tady je co? Tady je 10 až 19, tak tohle musí být vyšší. Tak, a taky, nebo můžu jít breaknout Nagi. A vzít si tady, což by možná i bylo nejlepší. Ale to by tím pádem chtělo dát si double manu už teďka. A k tomu
nakoupit. Tak já nakoupím ještě armádu takhle. Druhý upgrade note. Takhle. No a teďka tam zkusím přijet. Přes ty nagy. A jet šikmo. Kolik potřebuji zkušenosti na další level, kdyby to bylo zadarmo. A 2000 zlata je dobrý. A diplo, ale... Ty vole, diplomacie. Já potřebuju za skilly, už jenom offense, armorer. Ne, nebudu brát diplo. Když chci jet mid, tak nepojedu diplo přece. No a teďka to musím zkusit zabít. Tak, má smysl si chránit nějaké střelce? Já vlastně ani nevím. Tak, teďka první bude bles. Já to jsem potřeboval. Takhle. Ty kráso, to jsou morálky úplně luxusní. Jsou nejlepší možné morálky. Tak, a já potřebuji zapojit do boje. Čery klidně, protože mám volné sloty na to. Když jsem odmítl diplomacii, tak mám tyhle, ale tohle je nějaké těžké. Dobrá, já to zkusím přijmout. Tak, wow. Takže break, knížka a ještě využitý celý pohyb a směřuju na mid. A mám, díky tomu, že jsem měl double manu, tak mám dost many na to, abych tam dojel, si myslím. Ale tady není logistika, ale ještě jsem, kdybych nedal tu dimensku, tak jsem v prdeli. To samozřejmě by byl super ten artefakt minus jeden morál, ale myslím si, že to už by mi nevyšlo. Tady jsou taky rukavice. Ty mantikory by možná šly. No ale je tam Plate of Dying Light, té relikvie, takže to nebude tak dobrá Pandora. To se mi neoplatí, já potřebuji skočit co nejdál, úplně do rohu, abych fakt dojel na ten mid. No, takže dobrý. A ztráty nebyly tak velké, kolik jsem ztratil na breaku a na těch kulemech? 100 trogloušů, polovinu medů z 25 na 12 a harpí tak 10. A jinak ani nic. Takže to je paráda. To bylo dobře zahrané. No, škoda, že jsem nemohl breakovat teda o den dřív, abych vzal ještě ten exter, ale tak. Nevadí. A tady je docela free kornokopie. Tady Lion Shield. Nicméně já teďka stejně směřuju na hrad. Tady bych ale měl postavit, si myslím, silo, protože na to mám suroviny. A dřevo kamení se bude hodit, byť jenom po jednom, ale hlavně stejně potřebuju silo na upgrade Gorgon, takže klidně to radši postavit dřív než později. No, i ten level za 2000 byl v pohodě, takže offense, už jenom offense. Archery jako není nejlepšího, protože no možná jsem neměl brát archery. Teď mi došlo, že Fortress nemá žádnou střeleckou jednotku a to je fakt jenom pro ty moje. No, jsem možná neměl brát, možná jsem si to měl nechat klidně na... Možná paradoxně i na taktiku. Protože co jiného, Wisdom taktika archery jsou možnosti, které můžou mít. A diplomacie. Diplomacie jsem řekl, že ne, že budu stavět mi. A no, já jsem neměl brát asi archery, to jsem se unáhlil. Protože možná paradoxně ta taktika by byla i lepší, protože já už nebudu mít žádné střelecké jednotky. Teďka teda vykoupím ještě 21 očí, ale to je pořád takové jako nic moc. No nic, tak bude to takový poloviční dead skill. Je to. Když nemám tu logistiku a nemůžu mít magii vody, tak to je o 2 skilly míň. Hlavně, aby padl offense. Musí padnout offense. A jsme v pohodě. Tak, kam nejdál to jde? Do boje? Úplně se mi nechce skákat do boje, popravdě. Tak zkusíme...
ty Black Knighty zabít, protože by jich nemělo být hodně, ale ku podivu jich je docela jako nepříjemné množství. Je jich skoro 20 a mají velký damage. Dobrý, 20 troglů, už to se vyplatí. Ověříme, co je tady. Ty vole, kdybych mohl koupit, ne, nemůžu. Takže tady dáme šaman z papec. Tak, ale teďka už potřebuji fakt skákat. Ne. Tam jsou pavrličové. No. Tak to je v prdeli, já nemůžu nikam skočit. To je v prdeli úplně. Sto fangarmů. Že mám Dimensku ještě na další den, ale tohle... Jako to vyšlo úplně nejhůř ten pohyb. Já jsem, kdybych nešel na ty Black Knighty a odsaď to skočil, jenže tady jsem nemohl, tady. Vyverny bych sice porazil, ale já jsem to neviděl, že jo, já jsem nechtěl skákat do bitvy, protože představte si, že bych skočil na 100 pavrličů. Tady se vlastně nikam nedalo skočit. Nebo kdybych pokračoval na ty mantikory. Ty krása, proč? Dread Dragon je to taky trochu moc, no ti fangarů, ale jich stovka. Mají 50 života, jsou tu artefakty, které bych využil. Ale já bych potřeboval... Abych potřeboval, aby mi zbylo na portál domů. To znamená, že mu chci dát 20. Počkat, přibyde mi mana? Ne, mě nepřibyde, protože už je druhý den, takže budu mít 51. A kdybych měl 52, tak je to 20, 40, 52. Ale takhle je to 20, 15, 35, 47 a shield. Jenže bez blesu je nedám, takže to je lepší si skočit do extráku, anebo... No, ale tam je artefakt, to je docela dost. Jako ta knížka vzduchu neuteče. Ta knížka vzduchu neuteče, takže... Ta tam bude, ale teďka rozhodně se nebudu pouštět na nějakých 60, 70 kavalírů. No, exterák asi na vyverny, no. Archanděle taky ne. Phoenixové. No radši ne, proč teďka? Té blbost se tam hnát, když oni přiletí a budou tam prcat všechno. Takže to ne, takže... Dimenska do exteráku. No i když pozor, tenhle hrad. Můžu dát view air a podívat se, kde je ten hrad, to dát můžu. Protože když je to 30, 47, tak mi zbyde... Tak sice nebudu moc pak kouzlit v boji štít, ale když nepůjdu do žádného těžkého boje... A jenom si takhle odportuju. No, protože když hodím sem Dimensku, a pak budu muset celou tu trasu jet, to je nějak zvláštně vede ta cesta. Ten hrad může být tady a to může být buď takhle blbě, anebo takhle. A tahle může vést, to je jako docela zvláštní cesta. No, to je dobré se podívat radši nejdřív. A je tady ten hrad, což je ale opravdu spíš jako mimo. Takže takhle. A teďka udělám a jeden nákup tady a druhý tady. Tady dáme double manu. To znamená, nenakoupím z toho jednoho hradu, to zas nemusím úplně. A stejně nemám zlato, takže to vyšlo úplně perfektně. Teďka jdu zpátky. A teďka mám ještě jednu dimensku, kterou můžu spotřebovat. Buď na nějakou knížku. Nebo na nějaký exter. Ale možná nejlepší bude. Ne, exter ne. Knížka ohně. No tak to zkusíme. Protože knížka ohně může být dobrá tím, že budu moc summonovat. I když z 3 spell power.
toho jako moc nenasumonuju, ale stejně tak knížka vzduchu mi teďka je k ničemu, když bych dal chain za kolik zapade. Nejlepší možná dát obranu. Dojde čas, ale já už jsem použil dimensky, takže já už nepotřebuji kam spěchat. Tak tím jsem ho nalákal. Aby šel tady, no 4,66, jako nakonec. Myslel jsem, že to bude easy fight, ale zase tak easy nebyl. No dobře, takže jsem dojel do hradu, doplnil nějakou základní armádu, tady ještě jednu mám a vycabral jednu double manu. A skočil jsem si pro knížku, což bude v pohodě asi. A stockpile bych taky měl vzít a tady, ty vole, to je stovka Diamond Golemů, tak to je trošku brutus teda. To je trošku hodně brutus. To je strašně moc. Jak mám porazit 100 Diamond Golemů? Ale zase tohle je unikátní příležitost obsadit dva exteráky. Protože já bych měl už začít stavět, pozor na to. 7, 6, 5, 4. Já musím čtvrtý den začít stavět. Což znamená, že určitě potřebuju stockpile a určitě bych potřeboval nějaké další věci. Mnichy ne. Ty ptáčky na plus 4 helmici i jo. No to nevím. Chaos hydry zase mají velkou rychlost, tady artefakt. Těžko se tady hledá něco takového lehčího. Tak, dáme si tady určitě knihu. Tak, potřebuju udělat nejspíše tohle. Kolik to zabírá? 200, to je málo. Ale dobře, krásná morálka. Kdybych mohl nějak... Zabijem. Tak. No, co teď? Tady jsou multikory. Co, někam dál? No, zkusíme tohle, 50. Advanced Berserk, ne, jako můžu vyprcat manu, já 10 jenom. Tak ti jsou tam fakt jenom od toho, aby stáli a vypadali hezky. No. Tohle vypadá blbě, protože mi... No dobrá, tak já to akceptuju. Třeba doplnit manu. Byly to upgradenuté vyverny a zase tak velké ztráty tam nebyly, ale... Tady jsem toho moc nesebral, teda. Var unikorny, ale zase 50 až 99. A tady... Library. Pozor, už je čtvrtý den. 4, 5, 6, 7 jsme říkali, já potřebuji stavět. Nepřepl jsem si armádu. Ale tady... A tady už mám vycebranou double manu. Taky není dobrý úplně. Ale stejně mám teď jenom 110, takže lepší je radši sebrat nějaký knowledge. A pak... Pak si vzít pro double manu.
Těžké, je to nějaké těžké. A vydělat zlato, abych pak postavil brány. No. A ještě by to chtělo šestý market, že jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Takže šestý market. Tady budovu. Tady nic. Pak exter plus čtyřka. Nebo případně už ty Fénixe, protože zase kdybych koupil tady Gnoly, ale já nemám tak velkou obranu, že bych ten nálet těch Fénixů bude nepříjemný. To je lepší pak jít tady přes Pandoru, Extery a na knihovnu. Což bych možná měl udělat jako první, ale tím pádem nebudu mít tu helmici. Takže pořád jenom málo. Ale budu mít plus dvě tady. Přece jenom, nebo bych mohl vzít ty unicorny. Kdybych udělal dimens, sem pěšky, dimens, ale to je asi... Ne, to je moc pohybu, tolik nemám. Yikes. Nebo zkusit naslepo ještě někam, na to je asi taky blbost. Aha, týpek už je úplně někde jinde. Ten už je v bunkru. Typ už úplně někde byl v bunkru a tam sbíral all spellbox, což jsem teda vůbec nepochopil. Aha. Jo, tady je i Pandora. Kdybych měl tak nějaký lepší berserk. 10 těch je opravdu. Oni hnedka letěli. Tak tím pádem dá i první kolo jasný blesk, když můžeme útočit. Tak. Kolik? 6 až 8. Utratit many, docela dost. Meteority jsou k ničemu. Berserk je asi v pohodě. Dobrá. No. Tak jsem tam chtěl sebrat to plus 3, tu helmici, což je v pohodě. Ztratil jsem dvě vyverny celkem. Pár harpí, jinak to již celkem šlo. Tohle, no to nebylo nejlepší den. A on už je někde úplně tady. To nechápu, jak se tam dostal tak rychle. Tak, pátý den. Třeba stavět. A co teď? A už je relativně dost many. Ale stále není spell power. Tady je kornáč, to je skvělé. Tady když bych vzal... ten key, tak mi to trošku pomůže a pak můžu jít teda někam sem. Teď jsem přespal s nejrychlejší jednotkou, takže takhle. To by šlo. No, 15 Gorgon, jo, to je jako v pohodě, no. Ty Vyverny umřeli. Ty, myslím, ty z toho exteráku. No to není úplně. Potřeboval nějaké ty artefakty na staty a mně se nedaří je najít. Nebo tady jako zase Ifrit Sultáni. On
on má side tak brzo strašně, on už byl čtvrtý den v sideu, to znamená, on tam měl ten portál, ale to je... Jak to, že to byl schopen porazit? To asi nedopadne dobře. No. All spellbox tak brzo. Někdo píše, jestli ho nebral kvůli tomu, že ho nebudeš mít ty, ale já ho nemůžu mít, teď já jsem úplně na druhé straně mapy, takže to smysl nedává. Určitě ne tak brzo. Já potřebuju si dát ty artefakty, já jsem je teďka vyhodil, to jsem nechtěl. Takže sem, tady potřebuju postavit budovu, tady můžu nakoupit. Tak, kontrola, on je tady, dobře. Takže první co, tak si vezmeme aspoň plus 5 mečete do Ogrefistu, to se vždycky hodí. Ty vole, to prostě je málo strašně. Offense. Tak. Tak, zkusíme ty golemy zabít. Tak, tohle bude náročné. Musím vyvolat fire. Musím vyvolat na pomoc. Tady je úplně nepatrné množství. Sekunda, takže to můžu dobojovat už v klidu. Tohle už stejně mě nezachrání. Těch pár políček už stejně nestihnu vyjet. Takže první bude bles. Pak bude štít. A pak bude blind. Nemůžu jet, že jo, protože oni se ještě nerozjeli. Aha. Můžu použít manu. Teď si budu muset pak zajet pro double, takže asi můžu. 4 až 5. Jedna hydra. A zbytek je zanedbatelný. Dobrá, no teďka vezmu plus 3 a pak plus 2, to je ke všemu plus 5. A tady konečně jsou artefakty, co potřebuju, ale teďka na to nemám sílu. 19 andělů, protože tam je ještě další artefakt. Takže já dám fly. Vezmu tohle. Pak dám TPčko do toho domácího hradu, kde si vyžeru double manu. Koupím harpie. Jako mě ta armáda spíš ubývá, než přibývá. Můžu tady ještě něco zabít? 35, 47. Takže nemůžu. Že mám 46 many. 46 many, to je málo. Takže jenom tohle. Pak
k Doublemanu, pak TPčko zpátky a eventuálně jít na tu knížku už, nebo na exterák, anebo na kornokopii. Jsem říkal, že tady je někde free kornokopie, nebo na utopii, že na utopii nemám armádu moc. A zase budu už mít staty ke všemu plus 5. Tak bylo by to ideální, protože můžu vzít utopku a pak kornáč, což je nejlepší způsob, jak hlavně dostavit ty hydry, že jo. To ono, stejně bych musel asi na tu utopii eventuálně jít. Kornokopii tady vykoupím do utopie. Tohle smetí a půjde to. Tak. Takže. Já vlastně už jsem náhrdelník měl. Ale tak jako musel jsem ho vzít, protože byl po cestě, ale už to vlastně není pro mě taková výhra. Dáme. Ještě se podívám, on je někde doma. Takže teďka. Doublemanu. Klidně takhle. Teďka sem, tady takhle. A postavíme. Ne, to musím postavit až. Až potom. No, co tady? To je asi úplně jedno. Tak, ono až 4 vyverny. Jsem chtěl, že to není špatné, ale kolik je těch? 25. Ale to bude stačit. 25 je dobrých. 25 už stačí k tomu, aby na mě aspoň neutočili. Ty vole, já jsem to stihl v poslední vteřině. Rychle vyměnit jednotky a pak jsem stihl dokonce ještě i... stihl jsem ještě využít ten pohyb. Akorát tohle budu muset zase dobojovat v overtimeu. No. To bude náročné, ale jako ples se tady vyplatí. I těch 25 je úplně ideálních, protože oni to ustojí všechno. A aspoň to neláká. No, to, aspoň to neláká to. A ty jednotky utočit na někoho jiného, oni se nebojí, že by vrátili silný úder. Jo, takže bez ztrát. No a teďka mám i Expert Fire. A utopí, ani nevím, co padlo. Mana a voda. Ale jo, ten Dragon Scale Armor bude dobrý. Musím se jít vychcet. Tak jsem zpět. Teďka se musím zamyslet nad tím.
kam vlastně chci jet. Vezmu kornáč, no vezmu ten extrakt, protože tam je prsten do elixíru, ale je pravda, že úplně nerad vidím, že tam je zase spoustu zelených draků. Pak se tady nabízí utopka, ale možná nejlepší by bylo spíš vzít ten hrad. Tady se nabízí Lion Shield. A suroviny na Hydra Pond. 7 dřeva musím vyměnit. Za krystaly, za gemy. To je v pohodě. Tím pádem by to chtěl ještě nějaké exteráky. Tak, mám tady... To je jednička. A dvojka bude... Já to nechápu. A. Tak jsem ztratil milion času, on je nahoře. Ztratil jsem milion času tím, že jsem hledal, kde je kornokopie, ale neuvědomil jsem si, že ještě ne, jsem ji nevzal. Hele, dobře, dobře vygenerovaní Fire Elementálové, krása. Kolik zabiješ? 2 až 3, to je solidní. Exter. No a když já bych měl spíš nejdřív zabrat ten hrad, jak jsem říkal. Protože jsem blízko něj a prostě bude zapotřebí. Tady to vidím na bles. Dobrá, takže jsem vzal teda kornáč, exterák, prsten do elixíru, prsten na speed, ten teďka taky do těch bitev bude použitelný. Arena nic moc, nedoplnil jsem manu, což jsem ani nechtěl, nechtěl jsem utrácet. Mám single build na hydry s 2 exteráky, což teda není moc, ale lepší než nic, no. Teďka potřebuju buildit tady, to znamená, že potřebuju postavit fort, to znamená, že potřebuju prodat nějaké artefakty za dřevo a za kamení. Co můžu prodat? Moc toho zatím nemám na prodej, popravdě. Z toho nemám na prodej. Tady to bude dobrá Pandora, konečně nějaká dobrá, ale šampioni. Strašně silné. Tak. Nakoupíme to takhle. A on jede na mě. To možná tím pádem není nejlepší čas na to, abych stavil mid, když má 25. Co potřebuju tady? Určitě bude dobré upgradenout vášky, jednak speed iniciativa a jednak dispelio. Oh, berserk, to bude ideální. Šampioni, tohle bude určitě, ale jo, věřím si, řeknu určitě level 7 Pandora. Protože vidím, že jich tady je fakt hodně. Do těch Gorgon, to jsem teda nepochopil. Dobrá. Aha, to je 20 000 zkušeností. No dobrá, to jsem nečekal, ale v pohodě. Mám dost money? Mám. A naberu exteráky, ale pak to asi nemůžu pokračovat do utopie.
Dobrá, odportoval jsem se domů, vzal dva exteráky. Takže to bylo 200 000 zkušeností. No. Ne, že bych potřeboval dolevelit, ale výhoda je, že to hodí vždycky 4 levely, což je plus 4 staty, což je jako 2 arény. Takže jako budíš, no. Teďka už do konce hry, jako kdybychom hráli velký late game, tak naberu ještě jeden level, ale to je max, asi si myslím. To je 40 000 zkušeností, že jo. 40 000 to je fakt jako velký late game, to je vyvraždit půl mapy minimálně, no. Jako mnohem radši bych jednotky než ty zkušenosti. Jako sice je fajn, že to jako hodilo ty staty, ale to není, co bych teďka potřeboval. No a vystavuju se toho, že mi veme hrát, ale to jsem dá nic. A oni de facto Ugarenauty, oni mají 20 Ugarenaut. No jo, no, tak tady je nevybraná top je všechno, ty krás. No a to jsem neměl jsem co dělat, prostě on má 25 spell power. A já nemám, takže na tom není to nic říct. Ale mám tady dvě utopie, takže třeba ten spell power naberu. Jenom mě mrzí, že jsem tam nechal tu knížku vzduchu, teda no. Možná. No jo, kdyby ten boj trval rychleji, tak bych mohl tam skočit, no. Možná jsem tam měl skočit. Mě to vůbec... A tady je taky knížka vzduchu, tak co kecám, dobrý, to je. Sice jich hlídají archanděle, ale až bude trošku lepší armáda, tak nebude zase takový problém. Tak, co upgradeneme? Postavíme Gorgony. Já jsem se teďka nepřepl na Echo, ale aspoň tam mám rukavice. Tady by to chtělo postavit Viverny, což je 10 dřeva, což můžu. Ale první vlastně uděláme obchod s artefakty. On tam zůstane. Tak pozor, to já můžu něco vybrat. Já rychle vyberu Pandory. Jemu nevyšel pohyb, tak já rychle vyberu Pandory. A utopku. Aha, tak jo. Takže rychle uděláme nákup. Koupíme tohle, tady nic, ale co můžu prodat? Dřevo, kámen, dřevo a nebudu to protahovat. Tady, takže tady nakoupíme tohle. Teďka jdu na mít. Tady je utopka, kterou chci zabít. Spíš ta utopie bude nejdůležitější. Utopie bude nejdůležitější, ale nemám dost many. Jak to? Počkat, jak to, že nemám manu? Protože já na tom na té nabindované dvojce asi nemám ty helmice nebo něco. Aha. A tak to musí stačit. Vím, že nesmím mě přehnaně kouzlit. A vy jste stejně do něj šli, to jsem nechtěl. Takhle. Výborně. Krása. Line shield je tam, paráda. Co teďka? Tady je Pandora. Tady můžu použít Berserka. Nebo... Meteory. No to bolí, to nebudu lhát, to bolí. Ještě. To hodně bolí. Tak, co ještě jednou. Dobrý. Akorát. Tak, teďka jsem si musel dát artefakty na manu. Takže utopí jsem vzal, jednu Pandoru. A no, moc to ono nevzal, jak to? Ale tak ta utopie byla důležitá. Co tam padlo? Lion Shield tam padlo. O. Zlato nějaké. A tam nemám to, takovou kopii, mám tam teďka jenom, no. Budu muset spíš vydělávat teďka, to není dobrý nevydělávat, lepší je vydělávat, než nevydělávat. Akorát mě fakt rmoutí, že on má Ugarenauty, má jich strašně moc.
Na to je strašně moc exteráku, to prostě je debilní. No teď mi ještě bude brát extery, jo. To já bych měl zautočit spíš do konce čtvrtého týdne, ale jak to mám udělat? Musím zabít tu topky, protože potřebuju prostě ty nejlepší artefakty. Tady... za síru, kdybych mohl něco prodat za síru, ale... Takže děláme to takhle. Tak. Tak. Prodáme za síru tohle. Tohle. Tohle, tohle. Tohle. To tu necháme. Takže do Levendale, můžu tu něco nakoupit? Nemůžu. A jedeme. Jedeme bomby. Ty krása, jich je docela dost. Já, zautočili jste pěkně. Takhle to bude lepší. Boty. Tak, kdybych tady mohl dát chain, tak by se mi hrálo mnohem líp. No, takže co dala utopie, kromě sandálů? Asi nic? Jenom sandály. Sandály. Naskautoval jsem knihovnu, což je dobře. Celkem na midu jsou 3, jednu už mám, druhou naskautovanou, tak to je 2 ze 3. Vím, že sandály tady brát nemusím a můžu jet teda utopka tahle. No, můžu jet vzduch, utopka. A moc šťastný z toho nejsem, že mi pořád chybí Lion Shield. Ideálně Lion Shield a Kuiras. A dračí koruna. Dračí korunu jsem viděl tady po cestě, když tak. 2. To elixír. Chybí jenom jeden prsten. To není špatné, ale chybí, no. Archanděle, ty budou bolet. To se mi nebude líbit. Je už čtvrtý den a... No. Tady je Kuiras. Tady jsou krásné Pandory. Tady tahle ta oblast by byla prostě bombová. Jenže jakmile se tam dostanu, tak už jsem v dosahu. Takže já jako bych musel zůstat někde tak tady. No i ta je blízká. Bych musel zůstat tak tady. Pak to během jednoho dne zebrat, což nejde, že jo. Tady mám 2 vyverny, tady jsem upgradel, co můžu udělat teďka, upgradenout bazilišky, mi asi moc nepomůže, gorgony spíš koupit, ale nemám je ještě upgradenuté. A gorgony, ten Mighty Stair ani nebude fungovat na ty Juggernauty, to je obrovská nevýhoda. Gorgoni likvidujou veškeré level 7 jednotky, kromě mechanických, a jediná mechanická level 7 jednotka je Juggerna. Takže to jako je dost nejapné. No, možná bych měl jít nejdřív na utopku a vynechat tu knížku s tím, že abych měl co nejvíc pohybu směrem sem, tady přespat a pak jít do knihovny, což bude 4., 5. den. Ale nesmí on tam být nikde v cestě. On je zrovna je v cestě. To je v prdeli. No, tak co? Tak.
Korgoni. Upgrade, nákup. No, co k tomu dodat? Nic. Má 19 spell power, to je prostě. Takže já stejně musím zebrat tu knížku. No, to je hezké. Zajímavá chuť. Piráti. Tak. Ne. Nahoru. Piráti můžou umřít. A proč mi jdete teda na ty harpie? No to snad není pravda. Nic. Tady pro mě nemá smysl zůstávat. No nic, musím mít upgrade note. Ty. Takže já jsem, co jsem získal v té utopce Gladius jenom. Potřebuji Sword of Judgment. A tady jsem nemohl, ty vole, to mě tak sere, že jsem tam nemohl jít. On tam zrovna teďka zůstal. No, takže můžu vyjet. Podívat se do marketu, jestli tam nebude. Tam nebude prsten, ale to je prostě mizerná armáda proti němu. Já upgradenu Gorgony, to sice jo, ale to je mizerná armáda proti Juggernautům. On jenom co, tak nemá staty z nějakého důvodu. Ale to je otázka času, kdy to najde, stejně jako já, pak ještě upgrade na ty Juggernauty, je to úplně ztracený. Ani orba nemám, kdybych měl náskok ve spell poweru, tak se můžem bavit o tom, že to nějak usumonuju. Ale to se asi jen tak nepodaří. O, Juggernauti jsou trošku moc, to jsem nečekal, že takhle. Já jsem myslel, že pojede Gunslingry, ale on teda jel Juggernauti s Frederikem. No ještě můžu zkusit z toho Konflaxu. Jestli tam nebude něco lepšího. Protože tady vlastně strávím spoustu pohybu ničím, no. Tady je to aspoň po cestě. Eventuálně můžu jít přes arénu. Že to nemá smysl, jako já potřebuji to ukončit tu hru. Já nemůžu čekat dál, když on má triple build Dreadnauty a já mám single build. Tady to nejde prostě. To je blbost hrát late game. Vem si vášky. Takže co nejdál je. Když já do těch bojů vlastně, já jsem říkal, že už stejně nemůžu získat level, že jo. To bych musel mít 40 000 zkušeností. Není tady prsten. Ale jo, to ještě bude. Ale tady je prsten. Takže elixírek. Lépe spraví meteority. Ukaž se. Ty nepřespáváš v hradě, to znamená, že pravděpodobně nebudeš mít tolik pohybu. Tak, dáme
tady prsten. Elixír, to je jednička moje. Pak nemám nic, tyjo. Chci tam nedat vodu. Neměl jsem ty. Brány jsem vůbec neměl třetí týden. Zapomněl postavit brány na konci minulého týdne. Jakože tady, on tam možná nedojede, protože on by se musel nejdřív portnout sem. A to je úplně mimo cestu, to by musel tady fakt jako si myslím, že určitě nedojede. A já teďka můžu jet teda na tyhle ty pandory všechny. A problém je, že já prostě nemám ten spell power, jako nemám ho. Když na mě zautočí, tak co já udělám? Já bych potřeboval vzít ten kojiras, což znamená, že potřebuji vzít tohle, tohle, tohle. Vzít kojiras a už tam jede. No on má tady helmici. 20 červených draků, to... No, prostě nedá se nic dělat. Jasný, no. Tak, tady postavíme citadelu. Aby, jako rozhodně pohybově bylo lepší to vzít takhle zleva doprava, jenže když tu zůstanu stát, tak mě zabije, takže já musím nejdřív vzít kujras. A možná budu mít šanci, že na mě nepůjde, když budu mít větší staty. Možná. To je tak všechno. Raz, dva, tři, čtyři. Já potřebuji čtyři políčka. No, můžu to vzít jako. Tady potřebuji postavit si tady. Portál of Summoning, nemůžu. Potřebuju. Tak. 27 behemotů, jo. To není úplně. Tam nemůžu jít mezi ně. Ale on to docela dává. Vlastně stačí, když jí dám bles, nadělá tohle, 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 tak. Gorgony. Třeba teďka skočit prostě sem. Ach jo, to nemohu vzít ani tu druhou pandoru nakonec. Tak jo, mohla by to. Jo, pěkně. Stává to. Tak, kdybych tak mohl hodit chain, což já můžu. Tak, oni se teďka aktivovali. Aktivovali to, že mě chtějí srát. Tak, teďka hodím chain z vrchu. Chce mě chcípla jedna vyverna. Nast. No, nedá se nic dělat, musím to přespat. Zebral jsem plus 12 spell power. Tak mám 8 víc, ale jestli on schovává Plate of Dying Light, nebo jestli celou dobu má Ogre Fista. To už asi nemá z 36 spell power, ale... Jako rozhodně to není ideální situace, no. Když by na mě nezaútočil, tak bych mohl po cestě vzít... Tady nevezmu tu dračí korunu.
Já bych po cestě, já nemůžu ani nic vzít. Mám tak málo pohybu, 16.30, protože mám pomalé jednotky u sebe. A nemám rukavice ani logistiku, takže já můžu maximálně vzít exter. A zaútočit. A to je otázka, jestli vůbec má smysl útočit. Nebo on jde na mě teďka? Že jo, tak on jde na mě radši. No. Asi schovával staty, takže asi má víc a prostě mě teďka rozemele. 29 máme stejně. A bojové mám teda větší o dost, ale on má 36 Juggernautů. Na které nefunguje Berserk ani nic. A nemám Orb. Takže to je bye bye prostě. Chápu, proč nechtěl bojovat s hradbama, no, protože prostě 36 Juggernautů, co nemám jak porazit. Budou one-shotovat všechno, na co narazí. A tak ten začátek jsem dobře zahrál, ale pak prostě nebyly staty, takže jsem nedokázal ubránit ten středový hrad a pak ten domácí build, aha, má expertní berserk. Já nemám imunitu na berserk. Tak můžu jednoho zabít. Můžu ještě jednoho zabít. Výbuch dal tak moc. 158, když jsem nějak nepochopil. No já můžu zabít ty automatony, ale oni mi tady udělají víc damage, než já jim, jo. Tam je tady s tímhle. To je nesmysl. Že já hlavně nechci dostat velký berserk. Co já budu dělat další kolo? Já můžu castnout Jane. Zabít ty Gorgony třeba. No zabít. V vozovkách zautočit na ně. Škoda, že nemám ani orb. Ani orb nemám. Jako mě ten chain zase tak nevadí, že jo, protože mám protection, takže... Hydry jedou dřív než Juggernauti, ale neujedou jim. On má vlastně haste, no tak to ne, on má vlastně haste. Takže on pojede teď a ještě i na začátku dalšího kola. Tak to je konec, no. On bude lítat po bojišti a všechno zabije. 1500. Co já můžu udělat? A když se schovám do rohu, tak tam dá berserk, že jo? Tak zabije ty vyverny a dá tam berserk, takže já nemůžu dělat nic prakticky. Nemůžu dělat nic, no. Ty vole, ještě 3 Gorgony a stejně dají Mighty Stare, 10% šanci. No a teďka začíná další kolo, takže nazdar Hydry. Asi protection, no.
Takže co já můžu dát tohle? Fajn morálka, ale on stejně dojede na ty gorgony. Dal si další protek. A, takže nechtěl na něj jet ještě. No a já teďka, problém je, že když já se schovám tady a dám nějaké útočné kouzlo, já si řekne, nejde dát. Tak se stejně stane to, že on mi dá berserk a na ten hlavní oddíl a tenhle dorazí útokem. Takže já mám jedinou možnost a to je prostě summonovat. To se ještě potřebuje trošku schovat. Takhle. No jenže máme stejně many a stejně spell power, takže teoreticky, když budeme oba dva summonovat, tak summony se, no nevycancelujou se, protože já mám větší útok, jo, ale... No, dává chain, no. Že on dává chain, on má s orbem, já nemám s orbem, že? Takže co já můžu udělat? Já fakt nemám možnosti, protože na něj nic nefunguje. Na něj nefunguje. Můžu sobě dispelnout, to ještě mi může dispelnout, když si dám nějaké další něco, tak můžu dispelnout. A on pojede na konci, ale já jeho dispelnout nemůžu. A nemám ani Ice Bolt, takže já maximálně mu můžu dávat Fireball. Tak to je gól. Za 200. Za 350. Za 200. Za 80. To prostě nemá smysl, no. To je o ničem, no. Jako já ho nemůžu usumonovat, protože on dává moc velký damage, jo. On za jedno kolo zvládne... Ty vole, ještě jsem dostal morálku. On za jedno kolo totiž zvládne zabít toho celého Fire Elementála. No. To je pro mě lepší dát obranu než útok, protože já sice bych zabil možná i dva, ale na vrácení úderu by mi chcípli skoro všichni, že? Pro mě je lepší spamovat obranu, dal. Ale má teďka. To je prostě hloupý, že já dal berserk. A on bude uhýbat a ta Gorgona tam bude jezdit, ona už nepojede vlastně. Já si můžu jako dispelnout. Ale tím dispelnu ten air, takže další kolo mi zabije chainem, že jo. No, teď jsem měl štěstí, že se takhle nagenerovali. Protože jsem ho mohl zablokovat. A on nemůže ven! Lol, on nemůže ven, on musí tady zůstat. Ale on může dát chain, on mi může vychainovat. Ne, on to teleportnul dokonce, to je zajímavé. To je zajímavé. Tak pozor, já použiju vrácení úderu.
Já jsem zapomněl kástit. Já jsem to ještě mohl dát, já jsem zapomněl kástit. Ale to je jedno. Ne, nemohl jsem to dát, to jsem asi nemohl vyhrát. Dostal jsem morálku, no jenže tím jsem jenom zrušil. No to je na hovno. Já jsem zapomněl kástit. Tak nakonec to bylo docela napínavé. Já jsem zapomněl kástit, ty vole. Tyjo, tam kdybych dal summon, no tak nakonec to možná ještě šlo, tyjo. Protože už jich bylo jenom 18 a tam oni to fakt... To já jsem to možná ještě... Já jsem měl štěstí na tu pozici, já jsem měl strašně... Tyjo, tam ještě nakonec byla šance. Zajímavé. Tam nakonec byla šance, takhle jako domrdaná hra, ale tím ta bitva se fakt jako vyšla zkrásně, no, protože jsem měl dobrou morálku, když jsem měl ty berserky a tam, jak jsem ho zablokoval a on musel použít cast na ten teleport, tak to byla moje šance na výhru, jenže já jsem z nějakého důvodu nekástil, já jsem měl summonovat elementály, on by pak dal toho berserka, ty kráso, jako dobrá hra, nebo dobrá bitva spíš, no. To jako fakt, ale já si myslím, že bych to mohl dát, že to jsem to normálně mohl dát, protože teď už jsem snížil ty počty na tolik, tak on měl prostě strašně malé bojové staty, no, to o tom to je, že jinak, když jste se podívali na počet těch jednotek, tak to jako vypadalo úplně bez šance, ale on prostě neměl, co on ještě měl tady, on neměl žádné brnění, žádné. Což jako popravdě nechápu, proč po cestě z toho středového hradu nevzal tady to Plate of Dying Light, to jsem vůbec nepochopil, tak to je blázen. On mohl jít jenom tady a mohl to vzít prostě, Plate of Dying Light, možná ho nějak neviděl. Nebo on vzal ten Dragon Scale Armor nakonec, že měl možná takhle, neměl ještě offense, magie měl všechny. Neměl vlastně, já jsem měl i Armorer, no. 6 texteráků je dost, no on to akorát upgradenul toto kolo. Ty krása, jakože tam byla šance, tak to bylo vtipný, no. A on teda strašně rychle šel sem a tady šel do portálu a vzal All Spellbox, tam jsem ho viděl už z kraje třetího týdne. A tak bavila mě ta hra. Takže doufám, že bavila i vás a tím to asi teďka vypínám. Tak dár.